S naší reportážní kamerou jsme navštívili paní Zdenu Vítovou, která se zabývá strojním vyšíváním. Tady se můžete seznámit s těmi pěknými vyšívkami. Ale paní Vítová je pro nás zajímavá hlavně tím, že od samých začátku věnovala naší soutěži Evrobabička, věnovala tyto krásné šerpy. Tyto šerpy používáme od samých začátku až do dnešních dob, tak jakým si způsobem patří k naší soutěži jako taková relikvie. Můžete nám říct, jak se vám ta soutěž líbí? No, byli jsme v Jaroměří muzeu, když jste to, nevím, kolikátá to byla akce, tak to tam bylo s modní přehlídkou, s proměnou, moc se nám to líbilo. Pak jsme se byli po druhé podívat ve Velichovkách a opravdu je to velice zajímavá soutěž. Sledovali jsme to i v televizi. A opravdu myslím si, že to má velkou odezvu.